Vidíte to, co já, přátelé? Výzkumný vrták. A přeji vám krásný den a taky vás vítám u dalšího pokračování hraní hry Volcanoids. No, 10,5 minuty do exploze, že bych trošičku tam zkusil zaběhnout. Hledajte se, opravím si takhle armour, podívám se, jak jsem na tom dobře. Gatling ammo teda pravda moc už nemám, ammo do pistolky mám, do raketometu taky by něco, ještě pořád mám granáty. Hejte se, tak jo, tak já bych asi bych to využil. A šel bych se tam na ně mrknout, co si o tom myslíte vy? Sniper ammo, no. 25 HP, úplně jako zázrak to není, tak sniperovku možná vynechám. Kde pak si já si zatím nechám asi tady, protože už do ní totiž nemám náboje, víte, takže opravdu nemá smysl si sebou brát. Ale štak, takhle. Nicméně, Gatling ammo. Ano. Potřebuju pouze 4x Iron Bullet Casings. 1, 2, 3, 4. Ho? Co? Hop. Dobrý. A mám jich 500. Tak, to by mohlo stačit, myslím, tak jako na úvod. Kdo pak tady zase otravoval? Hlavy mám. Pojďme za něčím hodnotnějším, ještě než teda vezmeme ty nějaký questy, že jo? Abandoned Technology Spawn and Area. To zní zajímavě. No, doufám, že se tam budu moci dostat, ale zdá se, že ano. No. Což samozřejmě je jedině správně. Tak, jdeme takhle. Budeme střídat takový indiánský běh, budeme střídat chůzi s během. Tak. Dobro. Pozor, zákruta. Tak, nabereme energii k běhu. Jo, jak má úplně tu hlavu jiné prostě, no taky vidět, že to je prostě sniper střílna. Hehehe, pítě boží. No. Kudy já se tam dostanu, tyjo, většinou chodím přes střílny. A je to střílna. Ne, není. Tam prostě stál jeden zlodroid a tak to mne... No všem pozor, teď už teda po mně střílí tady. Střílí po mně střílna. Aha, a druhá, tyjo, tak to jsem úplně nečekal. No, teď to tak udělalo, jakože jsme kousek něčeho, no jo, zničili, je tam díra, čověče. Takže já si vezmu do ruky prostě granáty a jdu na ně! Hele, hop, paráda prostě, teď koukáte co, hele, žuch, bum, nebudeme si s tím ani trošku prděle, tak, jo, je za mnou, co, tak, chlete mi, dějda. Hele, jo, tohle je ta střílna. Dobře. Pomstíme se samozřejmě, to je úplně jasný. Tak, budeme lehce vyignorujeme tank. Přebijeme si. Jo, už máme přebito, super. Tak. Sniper tank. Dobře. Ale musíme si rychle vzít armor. Prostě už vím, že to bez armoru vždycky dopadne špatně. Ten armor je ale opravdu velmi důležitý. Hop.
Dobrý. Dobrý, hele. On to nějaký intelice. Já jsem tady čekal tohle. Co pak je tady? Další destroyer něco. No nicméně jsem čekal, že tady bude trošku lepší útík, ale jako jo. Hele, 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 bacha na to, bacha mi na to tady. Jedna poletucha byla druhá. Ergo. Tady velmi špatně se prostě trefilo, už takhle. No, ty vogo. Ale co mi to stálo života, co? To byl úplně jako masakr prostě. Hele, nic tady není, to je prostě úplně... Rychle pryč. Tak. Tak. Dobrý. Armor další, protože jak víme, opravdu, to je fakt jako tak důležité, že bych se nebál označit to za takzvaný esenci. Ergo, to je zase ta střílna. Hele, víte co? Já vám dám, já vám dám. Tady bude absolutní klid. Co pak tady máme? Hele, betky, ten už jsme jeden použili, takže se bude hodit. A, myslel jsem, že tady bude výrobna zlotřilců. Není, tady taky ne. Hele, diamanty, dobře, tak to jako jo, ještě. To jsem ochoten vzít pod svá křídla, tohle už ne, tohle nechci prostě. Tohle taky ne. Čili jdeme dál, hele, trojkový modul. Jo, dobře, ten si asi dám líbit. Diamanty, OK. Ježiš, toto jsem teda... To jsem teda takzvaně chytrej. No, exploziv ammo to beru. Já tady doufám, že ho již brzo budu moci vyrábět sám. Já ti dám vyrábět tady zlodroidy. No ale 10 trubek, to už zase není úplně blbý, to je docela hodně. Exploziv ammo, dobrý, beru. Ježiš, 2,5 minuty, hele. Destroje. Research, dobrá. To jsem tě chytil, co, kamaráde, na útoku, hele, šup, šup. Dobrý. Hele, silná, takže zničit krtka. Tak, tady nic, tady je akorát storáž. Přebijeme si. Další storážek akorát. Teda myslím jako... skříňka, skříňka, hele, 5 titan plátů, ale ty už si nemůžu vzít, ty už si nemůžu vzít. Takže se podíváme do storage, co tady máme. Uhlí beru, tohle beru, diamanty už máme, copper ingoty jsem sice vzal, ale vůbec nevím proč, tohle to taky. Sniper tu jde, hele, transmission docela... Jo, je tady slušný loot, ale teda... Hele, asi mi to také stačí. Já si takhle prostě vezmu jenom pár blbostiček, jako... Sulfur ani nechci, radši si vezmu to železo. A asi pofrčím pryč, tohle to opravdu nemá moc cenu tady jako nabírat tyhle ty věci. Čili... Jdeme prostě pryč, necháme vrták vrtákem. Tak uvidíme, kde budeme. Jo, krásně, krásně, ježišmarja, 30 vteřin a už jsme prakticky u vrtáčku, čili žádný stres, to bude tak akorát, hopla, no jdeme do podzemí, já to tam všechno asi poschovávám, co jsem uloupil a potom se nějak ozvu. Tak přátelé, je po explozi, jsme opět na povrchu, já jsem nečekal, že tady kousíček vedle mě bude další nepřátelský vrták, tyjo, mi ukažte. No, jako fakt to teda není, ježišmarja, to teda docela jako úplně musí, jsem obklopený tisícem různých těch. No, pane, jo. No, snad nebude tak zle, tak počkejte. Já totiž mám poměrně takové
řekl bych, smělé plány. Pojďme se podívat na questy, ty nám napoví. Upgrade Advanced Refinery, to samozřejmě uděláme, to moc a moc chceme. A nebo takhle, počkejte, začnu tím, Advanced Geothermal Modul, to je takový jakože téměř nic neříkající, hejte se, ale já zase budu tady takhle jako blázen běhat. Potřebuju transmission, dobře? To máme někde tady, že jo? Hop. O, jedna, dvě. Mám u sebe transmission, dobře. Tak, máme plynovou dostorážku, tak to není problém, ten máme hned tady vedle, šupky. Máme vyprodukovat Intel Production T3. Já si myslím, že ji máme a vidíte, běžím sem nahoru. Já to prostě musím celý úplně předělat. Zas tady budu jinak běhat jako blázen. Intel Production T3, jo. Intel Research, Refinery, Research, Production nemám. Aha, no ale pak počkejte, chtějí dva, takže to bude Destroyed Production Modul. Jeden, protože já to nejdřív teda vyrobím. A teprve potom, jeden, jo, dáme ho do storage. To jsem nemusel běžet tak daleko, to jsem úplně trochu prostě, že jo, samozřejmě. No a teď zase vidíte, zase běžím nahoru jako trouba prostě úplně. Budu přebíhat tady jako šílenec. Ale to není schematik, to už mám schematik, si myslím, ne? Hop. Intel Production T3, Produce. No hele, tak jsem tam, ono to mělo být asi z těch transmissions, ale mám, tady těch mám více, že to, doufám, že je to jedno úplně. Super, a můžeme producnout Advanced Geothermal Modul, to už bude tady v Hub Production, hopa, modul, Advanced Geothermal Modul, super, vyrobíme, nejde to zase tak pomalu, jo, ale to je jedno, já tentokrát nebudu čekat, až to celý udělá, ale, tady obsah té skřínky prostě, take all, nevzali jsme to všechno, nedá se nic dělat prostě, že jo. Hop. Jo, vyhodím tyhle dvě věci, které vám úplně tady k ničemu prostě. Musí být trošičku efektivní, že? Se tady jak s tím moc prdím. Hopla. Takže, hub production vyhodíme, coal power plant vyhodíme. Tak, jdeme pryč. Hop. Tak. Take all, vzít, rozebrat. Super, jdeme dolů. Pam, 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 para, pa, pa, pam, pam. No a budu se muset přestěhovat všechno možný. Mám tady. Tak, jo, tohleto. A to dám teda asi opravdu někam. Tady bych neviděl na display. Až když tady budu mít nějaký infopanel, tak dejme tomu, tady to bude jakože OK. Tuto skříňku tedy tím pádem rozeberu a umístí mi tady možná varianta dolů, co třeba dolů. Tak, takhle, přijde mi to dobré, ano. Tak, tady u toho se mi právě hodí tyhle věci, čili já je teď tady vezmu všechny. Ty patří k tomu, že jo, z toho se tady vyrábí. Pam, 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 pam. Dobrý, štak. Už se nic nepřeházelo, všelijak různě. Takže tady to dobré. Zase budu o něco méně běhat nahoru, ale podívám se, co všechno tady ještě mám. Mám tady tyhle ty věci a tenhle ten bych tam taky mohl dát. Ten reprocesovací přístroj. Tak hele. To by asi šlo. Co by na to? Šlo by to opravdu, anebo tady plácám hlouposti a vypadá to prostě blbě. Proč já jsem je tady dodal na placato? Jo, vlastně já bych viděl na ten panel. No tak to má rozhodně teda smysl. Tohle taky.
Dobrý, tak jo. Čili sem si dáme ještě asi další skříněčku. Hop. Lalala. 10, 15, 11, 15. 10, 15 zkusíme spíš. Hop. Tak, tejkneme all. Tak co, mám jedno místo u sebe? Nemám. Mrzí mne to, ale bude to zase s překladem. Běžím, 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 ať nezdržuju. Šup, tak a teď. Aha, tak, takhle. Nahážu to tam tak nějak bez ladu a skladu. Byť do skladu. Ha, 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 taková slovní říčka, tak. Lehce se proběhneme. Teď tady tohleto. To bych mohl dát prostě přímo takhle k tomu. Hejte se, teď tě napadlo. Proč se mi tady neukazuje ta skřínka, že to jde jako na ten, že jo, na stěnu, nebo ta se ukazuje pak automaticky třeba, jo, podle těch uzlů, jasně, tak jo, tak jo. Čili sem třeba jde, ale sem ne, sem ne. No tím pádem bych to možná mohl, a ne, nebudu vymýšlet zase hlouposti, ta jedna skřínka tady bohatě stačí, jo, prostě. Dáme sem ty věci odsaď. Šup takhle, krásně nám to dá. Tady zase hop, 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 hop. Tak, výborný. Máme to tady nějako naplněné. Úplně nádhera, je úplně nádhera. Tak teď by to tady nahoře mělo být vlastně docela dost volný. Ještě bych mohl vzít tohleto. Já musím zase dát pryč tu. Nechci. Take all. No, nevědou se mi zase hlavy, nedá se prostě nic dělat, no, to je prostě jako hold, tak to prostě chodí v tom životě. Hop, hop, hop. Zase přážeme všecko sem. Štak, kdyby tam byly náhodou nějaký podobný hlavy, nebo stejný, teda ne, podobný. Tak. Tak. Vybereme, hopla, klíč, rozebereme. Jdeme dolů. A tuhle skříňku bychom tedy mohli dát, to jsou ty hlavy a td. Takže já to dám vedle tohohle možná. Jo. Šup. To bude ono, hele. A tak, tady zase využiju take all. No tady to nejde, to je škoda, no. Hele, ale tohle to není, to je Destroyed Research modul, to není hlava, pozor. Tak jsem si zase tady trošku ušetřil místo. A ten Destroyed Research dám sem. Ono z něj, myslím, úplně prdlajs je. Ale já se ho pokusím přece jenom nějak využít. Advanced Geothermal. Jo, ono to po nás ještě furt chce to umístit. No, to je úplně logické. Dobře, dobře, dobře. Chápu. Teď tam vrátím tu jednu převodovku. A pojďme teda takhle hezky si umístit tady ten modul, jo. A mou sebe doufám. Jo, mám. My tady máme někde ten jedničkovej, že jo? Ne, co? Tak co je tady nahoře? Nic jako, nebo co? Ne, je tady něco. Proč se mi to neukazuje? To mě tak rozčiluje. Ale je to rozhodně trojkový modul, protože je úplně přes celý, takže dobře, nebudeme to... Tak geotermál modul. Tak a sem ho evidentně dát můžu, jo? Říkám to dobře. Tohle je jedničkovej, že jo? Tak, a tady máme trojkovej. Takže super. Teď bych chtěl mít u sebe ten jedničkovej. Ano, ano. A ten tím pádem nepotřebuju. Takže ho. Ten by si nejde zreprocesovat, takže ho prostě vyhodím. Jo. Nebudu se s tím úplně jak extra prdět, hele. Stejně by z toho bylo nic moc, takže úplně jako ani z toho nemám špatný svědomí. Tak. Výborně, výborně a ještě jednou výborně. Nádhera, máme to umístěné, pěkně. Já budu totiž muset, přátelé, a to teda opravdu jakože ano, změnit polohu těch střílen. Zkrátka dobře, úplně změníme podobu našeho vrtáku, ale zatím ještě počkáme. Upgrade Advanced Refinery. Accept quest, určitě jo. Jsem opravdu všecko. Co to po mně chce? Najít furnace, ha. Hele, já bych si mohl možná i ten můstek přehodit sem, co mě teď tam padlo, tyjo. Jako tam je sice úplně krásný, ale je teda pravda, že já ho vlastně tak moc zase neužiju, co?
Tě úplně boží. Tak kam já ho dám, kam já ho dám? Normálně někam sem, dejme tomu, on by mohl být i také na té zdi, ale tak jako no, dobře, tak ho dáme sem prostě. Ať to máme tady jako takovou místnost, kde se zařizuje úplně všechno. Super, hotovo. Tak a teď. Find furnace. No, furnace. Hele, tady máme jednu navíc například, takže dvě. Dobrý. Make Intel Refinery T3. Pa, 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 tra, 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 tra. Čup, tak. Intel Refinery T3. Kdo ví, jestli nějaký nemáme? Teď to máme, myslím, tady, že jo? Intel Refinery T3 nemáme. Jo, máme, hele. 1, 2, 3. Ohoho, teď koukáte, co? Teď koukáte, tak dobrý, hele. Šup, dáme to tam. Doufám, že mu všechno běží, ty mohu. Jo, dobrý, dobrý, dobrý. Dáme to sem. A, prostě Produce Schematic Advanced Refinery. Tak to je tady, jestli se dobře nemyslím, nemýlím. Tak Schematic Advanced Refinery, ano. Už se nám to vyrábí. Tak, a nebudu to ani pauzovat nějak nebo něco. Podívám se rovnou, kolik máme nábojů. 220, přebijeme si. Máme 10 lékárníček, 3x armor, to je málo, to už víme, takže si uděláme nový armor. Pink, tak, tool, ano. Titanium, 2x titan plates. Kolik máme těch... Čekejte, takhle musím. Hop. Kolik máme těch titan tubes a titan bolts? Jednoukrát, já potřebuju dva, takže 2x titan tubes, no to máme až dost. Titan bolts taky máme, takže mě chybí jenom titan plates, jo? Komponent. 1, 2, 3, 4. Říkám to, doufám dobře, ty volto úplně. Jo. Potřebuju totiž dva. Armouru kity. Jeden, druhý, tak. Šup, tak a máme jich zase pět. Paráda. Hotovo. A já myslím, že se nám to rovnou samo umístilo. No, quest finished, výborně. A máme to zase, no to zkontrolujeme. Advanced Research, Advanced Refinery Production. Jo, je to tam, výborný. Krása. Šupky. Tak, máme tady opět další questy. Myslím si, že budeme pokračovat. Ano. Refinery modul. Uděláme ho, jasně, že jo. Přece nebudeme čekat. Opět najít furnace. Drillship, ale oni tady možná... Hele, podívejte se, tohle to musím odtaď vzít pryč, to tady vlastně nemá být. Mimochodem, tohle se pokusím zreprocesnout, tohle jsem ještě chtěl vlastně. Nicméně tyhle moduly už dám teda sem, takže se zdržuju, pardon, ale prostě... Tak, hele. Black powder. Tohle nechci dát pryč. Copper... Sulfur, co sulfur? No, to je ono, hele. Destroyed Research Module. A dobrý, už to nejde. Výborně, každopádně jsme ho zreprocesovali, takže výborný. Ano. Nádherečka. Takže teď teda tu furnace. Ježišmarja, to jsem tropil. Bože. No, viděli jste někdy takovýho hňupa? Takže znova. Co to chtějí? Furnace 1, 2, Refinery T3, dobře, kolik, jako jenom jeden? No máme teda tím pádem. Placeneme to všechno do storage. Pink. Tak a teď vyrobíme modul. Tak modul, ano, Refinery modul Tier 3, super. Nevím, jestli u té Refinery musí být všechny ty člověče aktivní. Pojďme se na to. Ale on tady docela rychle, já to nevadí, tak to, ježišmarja. Hele, aktiv modul tier 2. Chce to i ten, no sakra, tak nic, dobře, tak jo. Hold prostě, musí být vždycky všechny moduly aktivní. Tak, rafinérie. Krásně se nám to sem ještě vyjde, tak to se úplně divím, to je jako boží prostě, že jo. Dobro, tak jo, takže to jsem úplně nečekal, že to bude takhle snadno. Co pak tady máme za questy? Titanium hull. No, tak a my se teď ale mrkneme na to, co všechno novýho můžeme tady, ne, pardon, dělat díky tomu, jo, máme tady alloy T3 ingot, diamanty,
Dobře, dobře. Jsou tady nějaké nové věci. Pojďme se podívat, co je nového tady. Zdali je. Hele, a je docela. Něco se tady dá vyrobit i dokonce. Tady už asi nic úplně novýho nevidím. Munice. Taky bych neřekl, že tady je něco nového. Škoda. Asi ne už nic zřejmě, ale tak to nevadí. Respektive, hele, banner large. Structure, no jo, no tak dobře. Hele, ale máme tady už, koukám, spoustu čtyřkových věcí, tak to je dost, jako dost dobrý. Tak, no. Já teď nevím, jestli se mám pustit do toho pláště, nebo jestli si ještě užijeme chvilku střílení. Možná si užijeme chvilku střílení, ale víte, co mě tak ještě za... Hele, já tady mám někde nahoře, pojďte se, asi můžu ještě přenístit vlastně tohle, ne? Tady máme tady tu ukazovačku a ta je úplně k ničemu, to v podstatě nepotřebuji. Ale třeba tady to. Hele, počkej, proč bych ho vlastně dával? Já vždycky lezu sem nahoru, úplně zbytečně. A můžu ho přitom dát sem dolů, ne? To je lepší, co? Tak počkejte, já se podívám, co tady máme. Hele, ten hlavní přehled tady máme, já prostě nepotřebuju těch milion různých ukazovátek, jako. Mohl bych si dát i periskop dolů. Myslím si. Teď když tady nemám tu, že jo? Teď když tady nemám ten kapitánský toto, že jo? To kolo. Tak bych to tam mohl klidně takhle dát. Hele. Je. Hop. Kde jste? Jo, pozor, to je někde nahoře nějaký. No než to najdu, tak dám do poboji. No, tady to bylo. Dobrý, no tak nic, no. Ale zkusil jsem to sympaticky. No. A teď teda, jak my to uděláme. Já jsem říkal, že bych chtěl úplně zrekonfigurovat celý ten vrták. Což prostě uděláme, je to, ukažte to. Takhle, výrobní modul. Flák jsem s ním. Jo. Protože tady dáme prostě nahoru přílnu. Protože tím pádem jednu prostě ušetřím, že jo? Lidi, nemusím přece tam mít dvě, jako vždycky střílí jenom na jednu stranu. A když je nahoře, tak střílí jak tam, tak tam, jestli mi rozumíte. Tak, hele, tady to opravíme. Nemám, jo. Ale on je neopravený, no tak to jo, no. Tak hele, ne, víte co. Pojďme to ještě opravit, konec konců za chvilku bude stejně. Teď teda nevím. Za chvilku bude stejně exploze, takže... Tak, jeden modul opravený. A co ještě? Je ta státru úplně vepředu. Oh bože. Jo, jakože tohle je takhle moc proto, jo. To se teda divím, asi. Už dlouho neviděl. Teď už by na mě snad otočit nemuseli, protože oni se budou určitě dekovat odsaď pryč. Ale ono by to tak dělá kravál, tak já to nechám až po erupci. Šup a je po erupci. Pojďme se podívat, jestli se můžeme znova tady vynořit. Já samozřejmě neodolám a tady takhle sloupnu trošku uhlíčka. To druhý, na to se vyprnu. Tak snad tady bude mít trošičku klídečku. No, ještě pořád spat jak blázen, podívej se, i ve vrtáku mám ještě úplně zaprášíno. Čili jako mizérie. Nikde tady nicméně okolo nevidím vrtáky, no tady jeden. To je určitě zrovna nějaký hodně blízko, no co se dá dělat. Ale pojďme pokračovat v rekonfiguraci našeho vrtáčku, čili šup takhle do ruky ten. Tohle to je trojslotovka. Tohle dvoj třeba, ten můžeme dát i nám, ale zase on je vedle tohohle, tak to asi ne, to ne. Tady tenhle je dvouslotovej, takže ten dáme rozhodně někam jinam. A to
Mohl by být třeba tady nahoře? Hop. No, zřejmě by mohl. Nezdá se, že by tomu cokoliv bránilo. No, koukám, že má teda ty. Komínky, ale... Jo, dobrý, do nich nestřílím, takže je mi to jedno. Tak, reloading, paráda. Dobrý, tak jo, tak jo, tak jo. Dobrý, pojďme se podívat zvenčí, jak to vypadá. No jo, je tam takový trošku vysunutý, ale se prostě nedá nic dělat, no, tak to na tom sítě chodí. Tak, tuhle tu střílnu ježiš, já někam musím uklidit, anebo vyhodit, protože mě to prostě rozčiluje. Jelikož tu už asi nikam dávat nebudu, si myslím. Shotgun tuhle modul vyhodit, tak. Hop. Výborně. Tady máme jedničkový modul, ten tady asi můžu nechat v podstatě, tenhle zřejmě taky, hele. Hele, hoši. Kde jsou? No, tak nic, dobrý. Dále. Musím si poradit totiž i tady s těma střílnama vzadu. Tady taky není potřeba, aby tady byly obě samo sebou. Ta jastačka tohle taky rozebereme teda. Šup, dáme sem tuhle. Jo. Je to ta správná. Tady je dvojková jedna. Takže tu rozeberu a samo sebou. Jo, je to dvojková, dobrý. Takže ji dáme sem hezky vedle toho. Zbyla mi jedničková, trojková, tak sem dáme trojkovou. Tady je dvojková. Vedle ní bych mohl dát, tady to třeba vyhodím zase opět, jo, protože zase už prostě mi není zapotřebí tolik těch střílen. To je úplně super, to je prostě boží, že takový člověk může ušetřit ten prostor, jo, tak hopla, pěkně pryč s ní. Tak a teď, co my tady všecko máme? Jo. To je vůbec otázka, zdali teď ještě něco musím dělat. Asi bych řekl, že moc úplně ne. Místo tady mám, hele. Ten modul je krásně malinký, jo, on je asi není deploymutý totiž. Že jo? No jasně, tak jo. Tak rozhodně bude větší. No úplně se mi to moc nelíbí, že ho máte takhle vedle toho vchodu. Ono víte co, pak člověk totiž... Ten taky není deploynutý. On se pak blbě vbíhá do toho vchodu, sakra. Tady bych to chtěl mít jakoby trošku volnější, no. Ale je vůbec možné to nějak inteligentně tady rozstřídit. Třeba tady je mi to jedno. No, tady by mě to celkem bylo fakt úplně tak nějak šumák. Čili já odsaď vezmu ten trojkovej. Tady je taky trojkový. Ten bych mohl odsaď vzít pryč. Dát ho sem. Tak, takhle pěkně, jo. Co bylo tohle? Taky trojkový. V pořádku, to je v pořádku. Zbyl mi tady dvojkovej. Šup, elektrárnička, bez vá, dobře. No a tady... Tady právě bych mohl vzít tenhle ten. A dát je zkrátka a dobře někam jinam. Třeba sem a sem. Zbylo mi tady si takhle trapně úplně jedno místo, ale ono tady mi to tak jako nevadí, jako chápete, jo. Je! Pojďme si zatřílet. Ha, myslím, že jsem ho trefil. Dobrý. Je to zábava. Tak, jdeme vylutit teda, když už takhle. A takhle s tím, jak to mám, tak teď jsem docela spokojený. A možná se teda, hlavu sbírat nebudu prostě. A možná se teda pustím, no boží, jak je to ono. Mohl jsem si teda udělat vchod do toho vrtáku uprostřed, jo, teď mě napadá. Protože ho mám tady vepředu vlastně teď už úplně zbytečně. No jo, vidíte, tak to je další věc k zamýšlení teda, ale. Nemám sem teda skutečně dát i ten vles. Je fakt, že skoro vždycky mně přijde, že by to bylo výhodnější, který byl uprostředka. No, takže, přátelé, asi pojďme na to rovnou, co? Tady to dáme prostě pryč.
můstek, ty vogo, kam já bych ho dal? Můžu ho dát sem? Sem to nejde, to je úplně logický, jako jo, to zase úplně... Hele, on se vejde sem, hele, to mě zní docela... A nebo místo téhle skřínky, která by tady taky, ale rozhodně vůbec nemusela být, je teď tam padá. Protože vchod bych teda asi chtěl tady prostě přímo uprostředka, jo? Tak, takhle by to vypadalo blbě, ta skřínka, takže já ji dám sem, jo? Teď. Tudle. Take all. No, to by teda hrubě nevyšlo, ale... O, nedivím se. Tak, tohle uklidíme, štakneme to. A přemístíme. No, ale kam, co? No, třeba sem. Ono, já vůbec jako ty... Je, hele, tady je co úplně jinýho, taky ani není hlava, tyjo. Ale take all. Rozebrat. Dát. Můžu to teda dát sem, teda? A nebo tady chci spíš jako mít víc místa, což asi ano. Tohle ten panel, mimochodem, dáme úplně pryč prostě, tady, ale taky nepotřebuju vůbec. Tak dáme ho třeba sem. No, už to zase vypadá o trošku lépe. Inventory it's not empty. No jo, to už nepoberu. Takže dáme tam tohleto. Tady dohážeme ty hlavy. No. Teď uděláme znova take all, rozebereme to, posuneme jenom takhle o kousek, to je celkově takový maličkosti prostě, takový práce, tyjo. Hop, ještě jeden, takhle. No, teď by to tak jako, myslím si, docela bylo. Uděláme si, co máme tady, jo, tady zrovna taky, tak to taky vezmeme všecko a dáme to právě sem. Tak, sem. Ty hlavy nepatřej, takže je nám sem. Mimochodem tohle není hlava. Ale já nevím, jestli třeba tady už toho nemám plno těch konverterů. Docela mám, dobře, tak já takhle je zase vezmu zpátky k sobě. Možná se mi podaří zreprocesnout, tak je dám do skladiště. Tak, co ještě tady? Tady ty hlavy. A mělo by to být vlastně asi všecko. Ty hlavy opravdu používám poměrně málo, takže můžu mít takhle klidně jakoby stranou a zbytek si nechat víc dostupný, spíš tady. Tak, dobrý. Pojďme teda vzít ty vchody. Tak, jedno. Druhý. Tak. Vlez sem. To okno je teda tady úplně zbytečný teď. Jenže, chápete, co s tím, no. Světlo můžu dát sem třeba, je to úplně k ničemu, teda jako. Ale by se asi spíš vešlo sem, koukám, tyjo, jsem ani neměl dělat to světlo. A vůbec, mám světla dost prostě. Hop, takhle, světlo vyhodím. To prostě nepotřebuju. Hop. Tak, světlo, šup s ním pryč, akorát by mě tam ubíralo energii. No já doufám, že tady nebudu potřebovat tady ty, všechny ty hypermoduly. Tak, vezmu si takhle, dáme sem ty dveře, opět dny. Šup. A hop druhý. Paráda. No, jak říkám, ty okna sice nepotřebuju, a na druhou stranu, jak mi tady nezavadzej, tak mi to jako celkem jedno. Paráda. Všechno, mám teď opravdu všechno, co potřebuju. Tady úplně kousek od sebe. To je fakt dobrý. No ale pojďte se, jak mám rozflákaný vrták úplně na hadry, tyjo, to je zase takový. No, až mi z toho došla opravářská sada. Tak doufám, že nějak nevadějí ty moduly na střeše. Moc by mi to teda nedávalo smysl, ale... Šup.
Jo, takhle, dobrý. Tak. Ti něco někde? Ne, teď se zdá, že je všechno v pořádku. Hop. Modul Repair Kit, on je skoro, jako teď nevím, jestli je novej. Health 0. Úplně... Čekejte. Nedá se nic dělat. Tak. Jo, dobrý, tak jsem ho sdělal, co? Ten. Ne, nezdělal, aha. Ježíš, to je... to je teda... Tak, dobře, tak ještě jedno. Jo, ale má tam už jako, že je v červeným, že jo? Já ho prostě vyhodím, ten opravářský kit. Ať prostě... si nedělám, no, jako nebyl úplně hotový, ale tak, dobrý, no, takhle, tak. No, co nám teda tady akorát zůstává, tak je tohleto ovládání toho vrtáku, jenže. To je napevno, no, dobrý, tak jo, hele, to nevadí ničemu. Ovládání těch střílet, chci ho někde jinde, nebo ho tam prostě nechám. A holci jenom odběhnu vždycky takhle podbíčkou. Kousíček sem. No je to docela daleko, tyjo. Je to docela daleko. Asi by mi to víc slušelo tady někde. Jenomže kde? Kejte, pojďme to. Já ho takhle rozeberu a zkusím, jestli jde kam nějak umístit jako zajímavý, jo? Jestli... Třeba tady? No. Vlastně asi proč ne, že jo? Ještě bych teda mohl spíš tady tu... Kolik mám místa v inventáři? Málo, co? No, až tak? No, hele, to by mělo dát, co? Úplně přesně teda, jako. Takhle, čili tohleto, když seberu a posunu. No je fakt, že tady nepotřebuju tu přízemní. Nebo jo. Takhle posunu, co? Získám tím vůbec něco, nebo to nakonec bude stejně úplně naprv. No. Ale asi... Asi dobrý, tak jo. Takhle by to tedy... Hele. Tak pojďte se, ty fracci. Kde jsou, ty jo? Tady dostává docela dost na prdel, jak to, ty jo, jak to? Ježiš, tady má takový tunílek mezi tím prostě, ne? No! Ale, víte co? Ono to nevadí. Hele, ten storage, ale tady, to mě trošičku jako mrzí, že teď je takhle jako to umístění jako lehce úplně... Ne úplně jako ideálně, řekněme. Inventory full. Tak to. Jo, protože jsem neuklidil tyhle věci sem. Kam patřej. Tak. Tady tento modulek. Protože já teď vlastně mám spoustu místa tady vepředu. Rigot, ale já zase to chci opravit nejdřív, že jo, asi. Takhle. Hop, takhle. Jdeme opravovat. Teď to teda máme z krku. Tak. To rozbitý poměrně dost, teda musím říct, jakože to se mi úplně nelíbí. No, takhle jsem hodná, už se úplně, jako naprosto nejblbějíc, úplně jak vůbec je to možné. Tak, to je taky jenom jakoby jednoslotovej. Dáme vedle tohohle. Jo. Takže tady máme krásně obrovské volno. Tak, no. A ještě bych teda potřeboval
Já už zase Pepe už posouvat se mi úplně nechce, to je takový, to je... Chápete? Chápete určitě, že jo. Tady když to posunu, tak si budu muset posunout i tohle všecko asi. No, ne úplně vlastně, no tak dobře, dobře. Tak jo, tak ještě to... No, tenhle ten, to je dvojkovej, takže řekněme, že by mohl být zde třeba například, jo? A tenhle teda... Hop. No. Jak? Čkej. Aha. Aha. Jo, takhle, ono se to musí celý teda roztojo. No, je fakt, že ono asi v sobě má spoustu materiálu, hele, ale já se nenechám od toho odradit. Zkusíme, jestli mi to dá, jo. No. Jsem jako lehce skeptický. Tyjo, do prčic. To nemůžu to nějak prostě, co je co. Ale modul, jedna. Čest, storage modul jedna, schématy. Šlo to. Já totiž posunu jenom takhle kousek, moment. No, to mě stačí úplně, to mě stačí, hele. Úplně bomba. Bomba, pecka, super, jo. Tak teď budu brát takhle take all. Nážu to sem. Tak. Zase take all. Opět odhodíme. Take all. Ne. Dobrý. Další. No, hele. Tak nakonec. To zase úplně až tak strašlivá hrůza nebyla. Dobrý. No, teď teda. Tohle ještě posunout. No, tentokrát opravdu ten díl jako je fakt jako asi nepřiměřeně až moc se věnuju tady těm věcem. Nevím, jestli jsem to neměl či přeskočit. Možná to pak vystřihnu, uvidíme jako no. Tak, hele. Hustý. Přeslo. Je. Yeah. Škoda, škoda, zničili jsme ho až příliš rychle, bývalo bych si to byl, užil, ale nevyšlo to, nevadí, hele, a to je to krásně vychází, tak to je dobrý, to je zase dobrý. No, v tomhle jsem spokojený. Takže pumpa, konverter, boiler, všechno tam hezky nahážeme, ani nevím. Ježiš, já jsem trouba, takhle jsem to nechtěl. Konverter, boiler, pumpa. Senzor, hydraulics, radiátor, no bože, konverter. Aha, se mi nevejde. Takže, znova. Konverter, shredder, pumpa, senzory, boiler, hydraulics, radiátor. Tohle jsem taky už teda hodím, když už jsem v tom. Taky konverter. Tak. Šup konverter, ale těch už tam 10 mám. Já myslím, že takhle byl stranou v tom asi proto, že už jsem ho chtěl jakoby to, že jo, zreprocesnout. Mám takový pocit, že to určitě bylo ono. Takže ano, konverter, vezmu i ty tři boilery, štakneme. Co tady ještě hodněkrát? Senzory třeba? Jo, senzory,
tak, protože já zase opravdu těch věcí tolik prostě nepotřebuju, takže pokud to půjde, tak to takhle odhodím, hop, hop, hop. Podíváme se rovnou, jestli to můžu nějak zužitkovat, hopla. Takže hele, sulfur, titanium, ne, iron ingot. Ne, nic z toho, co to, tak ne. Diamanty, taky z ničeho nedostanu. Krystaly, to už by asi šlo. Tak jo, hele. Dobrý, přesně souhlasí na počet. Bezvá, iron ingoty nebyly, diamanty, krystaly, ano. Super. Bezva, vše bylo beze zbytku zreprocesováno, úplně super, tyjo, hodinu mám, jako no, to je úplně blbý, jako no. Iron frame, hele, pojďme se podívat, jestli z toho třeba nelze. Nelze. Myslím si, jestli z toho třeba nejde právě udělat stěna nebo něco, no, ale nejde, no. Tak, to je tohleto teda všecko, snad mám teď jako asi dobré, bych řekl již. Jo, tady mám ty explozivní náboje, což mě taky přivádí na myšlenku, měl bych to tady někde si uklízet lépe, co? Já to tam mám někde na té stěně, úplně jako dost blbě. A to není teda zrovna dvakrát šikovné. Tak, tady to takhle opravíme také. Tenhle ten modul. Je zase, pojďte se, to se v tom tak dlouho hrabu, jo, tyjo, no asi jo. No, sem bych ještě mohl dát nějaký jedničkový moduleček. Malej. Zdali ještě nějaký takovej, samozřejmě vůbec mám, jo. Ono totiž teď už... Když se mi to co pak je třeba tohle? Storage 1. No, ale to zase si bych musel být to, no. Ne, hele, dobrý, ono to dalo. Tak já ho dám ale sem. Jo, storage vedle storage, to mi zní dost logicky. Protože já konec konců pak ty jedničkový můžu naflákat klidně sem, že jo. Takže jako úplně to není jako... Co třeba tohle? To je ten geotermální, ten není tak... Hele, je něco, co mi tam činí úplně blbě, třeba čeho bych se rád zbavil? Třeba zrovna tohle, ale... toho se asi nezbavím, dobře. Tohle má taky naprosto obrovský komínky, no jo, čím větší modul, čím větší... Hele, třeba tenhle komínky moc nemám. A tady vedle mám taky jedničko, jenomže tam taky nic mi ho dát nemůžu, takže... Víceméně vypadá to, že takhle jak to je, tak to prostě bude, aspoň prozatím. Nemám žádný problém s prostorem. A co tyhle, jaký mají komínky tyhle pivničkové? Hele, já půjdu do podzemí. Já se jenom v rychlosti podívám, jaký to má ty komínky. No, ten jeden není tak velký, čověče. Ale jdeme do podzemí, musíme prostě už, jo. Je, a teď teda musím se dopředu, tak to jsem úplně trošičku lehce. Tak, dobrý. Výborně, opět je po výbuchu. Tak opět lezeme nahoru prostě. Protože si s tím ještě malilinko pohrajeme s tím vrtáčkem. Já už to chci prostě jakoby dodělat víceméně definitivně, i když ty voko teď si říkám, že co když tam budu dávat tak jiný střílny. Ne, já to možná nechám tak, jak to je. Protože bych mohl mít nějakou novou střílnu, jinak postupuju hrou, tak no jo, nevím, jestli už nějakou nemám. Mě napadlo, co když ne, už nějakou mám, já nemusím mít třeba jenom tu. Ukažte, jestli nemůžu dělat nějakou novou střílnu. Modul. Sniper, no jo, sniper turret, hele, to by asi docela stálo za zvážení. Mortar, Gatling, čekajte, tak se podíváme na tu munici do toho, jo. Gatling turret, 3 HP, 25 metrů dálka. To je asi podobně jako SMG turret, co? 2 HP a 10 metrů. No tak tohle je zase na tom podstatně lépe, no. Ale i tak, hele, sniper turret, no, 50 HP! 50 metrů, tak to jo. Hele, tak dobře. Takže si ještě uděláme nový ty, to vypadá. Tady ty potřebuji 5x titan plates, tedy 10x.
a dvakrát Titan Bolts, tedy 4. Titan Bolts, ty bych řekl, že tady máme. Nemáme? Oho, tak to čumím, tyjo. No tak jo. Titan Bolts. 1, 2, 3, 4. Tak, co bylo to druhé? Titan Tubes 3, takže potřebuju 6. Mám jich 11, super, ještě mi zbydou. A Titan Plates 5, takže 10. A ty nemám žádný, myslím, že jo? Jo, dobře. 10, jdeme pomáhat ti s obranou, jo? Ne, je hotovo. Upravíme jenom lehce. Dobře, tak to mi šlo, to dopadlo dobře. Jo, zrovna se vyrábí. No materiál! Tak to úplně... Ne, tohle není ono. Tere proces. Ježiš, no, na tere to mám. Se trouba. Tak. No active modul available. Nemám refinery modul 3. To je blbost. Počkejte. To je nesmysl. Co je tohle? Jo, pozor! Not enough, aha! Ježíš, no tak to mám teda dost, člověče, já nemám dost těch, jo. Tak který undeploynu? Třeba tu elektrárnu. Aha. Tak asi to musí být jiný tier 3, protože tenhle ten by teda stejně ne to. No páni, hele, tak to teda, tak tenhle za to zajedeme. Dobrý, a tenhle už teda můžeme vyjet, jo. No, tak to jsem nečekal, budu potřebovat nový kone, přátelé. Zase jdu špatně. Tak, hele. Mám 3 a potřebuju jich teda 7, jo. Budu dělat prostě normálně na počet, 5, 6, 7, tak. Samozřejmě ještě pak bude asi potřeba, no teď nebude fungovat zase tam ten, protože není to, co? Protože není deplunutý ten, tady ten, ne? Že jo? Řekněte mi to upřímně, nebo jo? Hele, ne, dobrý, frčí to, ono asi tohle to stačí jenom obyčejný ten, no. Modul. A ještě mi chybějí Copper Gun Components. Tady je nevidím. Radši se podíváme. Ne, dobrý, nemám tady ani jeden, tak dobře. Přesně 5 potřebujeme. Ovšem na jednu, že jo? Aha, takže taky 10. Super. Hop. Tak, to by bylo. No. Dále bude potřeba jistě munice, sniper turret ammo, titan plates, to mě ještě zbyly, jak to? Ježíš Maria, proč do mě furt střílej? Úplně nemám je rád, úplně jako. Tyjo, tady jsou samý vrtáky výzkumní, no tak jako když to stihnu, hele, tak jistě. Wow, samý analýzer a podobně, jo. Hele, exploziv, dobrý. Když už já tady úplně sedím úplně nešťastně. Tak, tohle půjdeme sem. Explozivní munice sem. Teď zase teda půjdeme asi... To kde kdo? Tady na mě furt útočí jako. Můžete mi to říct? No, ale vypadá to, že nemám nic poškozeného. Tak jo, tak to je dobrý, tak to samozřejmě to nevadí v tom případě takový útoky. Tak, hele. Ale tu munici, jo, abych jako nezapomněl. Sniper ture, takže potřebuju 20x sniper ammo. Takže, a to je potřeba copper nebo iron? Copper bullet, dobře. Tak. Super, dobrý. A teď ještě
Titan Plates, 0 available, dobře. No ale jako docela si s těma poradí, to střílá jako velmi dobře, zdá se. Jo, Titan Plates nemám, protože nemám ani ty, kolik jich potřebuju? 5, že jo? 5. Takže 5 ingotů. Tak. Dobrý, vyrobíme, teď dáme rovnou tady teda dělat ty pláty. Mělo by nám to úplně přesně souhlasit naprosto. Jo, ano, ano. Výborně, výborně, výborně. Pojďme tedy vyrobit i takhle tu. Krása. Měli bychom tady mít už 250 nábojů pro Sniper Turret, výborně, a zároveň Sniper Turret modul, čili. Zajda, rajda, rozebírajda. No, tady se nám to už koukám nevejde, tím pádem teda, ale samozřejmě. Tak, sniperácký modul. Dobrý. Tady. Rozebereme tedle i tedle, vidíte, to je právě ono, tady nakonec to. Ne, shotgun ne, sniper ano, tak, dobrý, a vedle teda můžu dát nějaký jedničkovej, mám takovej, no nemám samozřejmě, ne. Takže dáme ho tam, ale šup takhle, teď. Sem můžu dát jeden dvojkovej, tenhle jedničkovej, zase dáme stranou. Koukám, doufám, že mi se tím nerozstřílej vrták, to bych jako dost nerad. Tak. Tak, tenhle ten, výborně, to by tak jako pro začátek mohlo být. Tak, a co nám teda ještě zbylo, hele? Tyhle ty už nechci, hle, já je půjdu prostě vyhodit, protože takhle by to nešlo. No, oni totiž ty, tyhle moduly nejdou reprocesnout. Tak a zůstává nám tady jeden dvojkovej modul, který teda bude třeba někam umístit ti, takže ho dáme třeba sem, že jo, nebudu se s tím nějak prdět. A je to všecko, zůstává nám tady ještě malilinko místa, na nějaký ten jedničkový modulek. Provedeme nezbytné opravy. Oh, už nám dokonce ani nedala ta. Opravářská sada, takže si zase šup jednu, vezmeme k sobě. No a uvidíme, jak to teď ta obrana půjde, tady s těma modulama. Kdyby to bylo nějaký nedostatečný, no tak to budeme muset posílit Hergo, jsem chtěl říct, tak. Doufám teda, že to nebude potřeba, že ten výkon bude dostatečný těch střílen. Tak. No. Nádherečka. Tak, uklidíme zase ten, protože toho takhle u sebe mít úplně nemusím, ty krystaly taky vlastně. Štakneme, snajprovka, všechno máme, dokonce i v docela dostatečném množství, mortar granáty a tak dále. Hele, to je fakt dobrý, ale teda on se trefuje výborně, jako, bacha. Tady to mě teda překvapuje, jako jo. No, máme tady spoustu explozivní munice, což samozřejmě kvítují s povděkem. Tohle už ani nechci. Tak já jdu uklidit teda tu munici, ale možná bychom se mohli nachystat na jeden opět z těch výzkumných vrtáků. Mám je prostě rád, takže jsem se na ně tak jakože zased trošku. Tak tady uklidíme tu munici.
Hopla. Aspoň vystřílíme tuhle trošku nějakou zase. Jo, třeba podívejte se, třeba granáty. Těch už mám poměrně málo. Asi je budu nahrazovat. No jo, to bych chtěl zase nějakou tu, co vyrobit. Raketu. A jenom tu bez. Dobrá. Tak můžeme udělat teda 5 raket, jo. Podívám se, jestli mám nabito. Mám. No, tak mi jedna zbyde, no, co se dá dělat. Hele. Dám si jinou zbraň, kdybych vystřelil raketometem, byl bych asi dost nerad. Pa, pa, pa. Hop, tak, mělo by to dát, pohodlně, naprosto. Hejte, se tě napadlo, že bych taky ale mohl teda... Hotovo. Hotovo, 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 čili... Šup k sobě s těma rachejtyčkama, tak, takhle to je super. Půjdeme teda bojovat, půjdeme bojovat. Kde pak jsou ty vrtáky? Ale oni odjeli. Dobře, nevadí, samo se to rozhodlo. Půjdeme pokračovat tady v questech. Titanium hull, pojďte, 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 pojďte. Takže smelt alloy T3 ingot, ten fakt nemám teda, ten fakt nemám. Takže ten opravdu musím vysmeltit. 5, 10. Výborně, teď. Make Intel Refinery T3. Podívám se, co z toho bych mohl mít tady přímo u sebe. Intel Refinery T3, jo. Research, Refinery, Research, Production. Destroyed T3, Destroyed T2. Myslel jsem, že jich mám víc teda těch T3-kovejch. Plně si nejsem jistý. Hele! A to je Intel Research, tak to si stejně špatný. Ale vidíte, viděl jsem, že někde něco mám. Dobře, uděláme Refinery T3. Tentokrát na to půjdu od lesa. Refinery. Intel Refinery T3. Buď z... Kolik jich potřebuju? 2, jo? No, tak to mi stačí jenom jeden ten, jeden destroyer. Těch mám úplně milion, takže... Ne, T2 ne. T3. Tak... Aha, pozor, ještě Intel Production T3. Ty taky nemám. Taky 2. Takže dáme do toho, do skladu. Hop, hop, takhle pěkně, jo. Teď je teda vyrobíme. Tak, Refinery Production. Obrana lodi. Jsme i scavengenuli. Kdy pak to máme, tyjo, hodinu a půl skoro, jo. Ježiš, jdu špatně, no, zvyk, vidíte, zvyk je železná košile, to je ono. Takže dáme sem tu transmission, zbytek patří tady už normálně do skladiště, hop, hop, tak. Tak, to máme, to máme, to máme. A teď find titanium hull parts. Dobrý. Asi to dám teda sem, že jo? A teď bych měl mít už možnost... Ne, to je tady v upgrade. Upgrade. Titanium hull. Nula available. Jak to? Titanium hull parts. Trošku úplně jako... No to já si tím, že mám tam ty destroje, titanium hull parts. Jo, počkej, já jsem je tam nedal. A... Deploy production, aha! Takže tenhle zbalíme. Tenhle rozbalíme. No je to trošku nepraktické, pravda. Ovšem, co se dá dělat?
Hele, Titanium Hull, výborně, jdeme na to, bude to trvat asi delší dobu a tady už hod budu muset prostě čekat. Tak, hotovo, hotovo, hotovo. Máme tady další, Third Laser Destruction, třetí laser, máme zničit. Takže, tento úkol si asi necháme na příště, já koukám, že se mi to dneska hrozně, ale hrozně protáhlo teda, to úplně jako až bych řekl nepříjemně. A navíc, přátelé, já tady teď už nepotřebuju tyhle ty dva moduly, protože teď jsou tady umístěny úplně blbě, takže to je taková... Tak, tenhle dáme sem. To jsme si poradili ještě dobře, řekněme, jo. No ale co s tím druhým? Dát ho tady ke storage, to je divný, ne? Tady ne, to je prostě vedle dveří, to je prostě blbý, to jako nechci. To bych tohle musel zase ještě posunout, jako dublíč k tomu. A dát to tady, no tady by se mi to líbilo vedle těch dveří, ale ne přímo tady teda, jo, samozřejmě až jako... Někde jinde. Takhle. Dobře. Tyjo, další stěhování skříní, jo, z toho zblázním. Tě. No jo, ale ono opravdu jako co jiného, že jo, chápete? No, hele, prostě, take all, úplně. Rgot, ty voko, co furt? Jo, ale 99, dobrý. Tak to ještě ne. Tak, teď dáme něco teda sem. Když to úplně jako samozřejmě není vůbec ideální řešení, no, ale víte co, no. Je škoda, že to nemůže být na zdi, to je lepší, to se mi líbí víc. Tady ale úzel není nikde, tady je až tady a to jako by nebylo dobré, no. Hele, ale můžu sem fakt dát tu skříňku, hele. To bych pak nemusel vůbec tady s tím vlastně štolovat, co? Aha, a tak to je zase docela dobrý. Co třeba tady mám? Tady mám ty partsy, nechám tady ty hlavy. A tady jsou ty náboje, tak to ne. Tady dáme tady ty části, to ano. Tak, takhlež tak. Ale jo, takže teda nakonec dobrý, no. Říkám, víc by se mi to líbilo, kdyby to bylo na tomhle tom uzlu nějakým, ale to se nedá nic dělat, no. Takovej je život, přátelé. Musel bych to tady úplně tak strašně překopat, že do toho se mi už ale opravdu vůbec nechce. Takže jako prdím na to, to už by bylo prostě moc, jo. Tak, opravíme, co je potřeba. Tak. Je, já nemám u sebe. A jasně, aha, dobře. Tak. Takhle. Proto ono to nešlo. Úplně logicky. Ne, to je tadyhle. Že tady vzadu. Tak, dobrý. Opraveno všecko. Šup, zase uklidíme tenhle ten. Podíváme se, zdali tady máme někde v okolí nějaký nehodný vrták. Vypadá to, že přímo tadyhle, hele, výrobní. No hele, proč ne? Jo, prdlej, helejte se, ono už mám hodinu a půl nahráno, tyjo, tak asi pro dnešek. Já vím, že to bylo hodně neakční teda, a že opravdu hodně jsem se věnoval tomu, co se tady děje ve vrtáku. Ale, čekejte, teď ještě napadlo, musím jít takhle dopředu, jestli mám vůbec ten, jo mám titanium hůl, dobrý. Jednou si opravím ten armor, dobrý. Jo, oni teď chodí odsaď, jakože jo, to vypadá. No to je jedno. Hejte se, ale koukejte, Volcano Eruption 2,5 minuty, no tak jo, hele, tak už to nebudu prostě zdržovat, zkrátka dobře, tady to dneska ukončím
protože už jako stejně nemám co na práci, jakoby respektive nic nestihnu za ty 2 minuty a nechce se mi čekat a pak zase jakoby to, jakoby začínat od toho čistého času. To si nechám spíš na ten laserový vrták, na ten si když tak podíváme samo sebou příště. Každopádně pro dnešek vám děkuju za pozornost, mějte se hrozně moc pěkně a u dalšího videa, ať už bude z čehokoliv, se budu moc a moc těšit. Zatím čau.